nad litoměřickým hřbitovem zaburáceli gripeny. Letci z čáslavské letky tak společně s vedením litoměřické radnice, rodinou a přáteli opět uctili památku pilota druhé světové války, čestného občana města Litoměřice, generálmajora Františka Chábery. Stalo se tak u příležitosti 16. výročí jeho úmrtí. Pan generál František Chábera byl válečný hrdina, bylo to letecké SO a tak, jak by se v civilizovaných společnostech slušelo a patřilo, tak místo, aby vlastně dál mohl pokračovat ve své práci po druhé světové válce a mohl být nejen oslavován jako hrdina, ale dál pokračovat ve své letecké práci, tak byl uvězněn v komunistickém žaláři a nemohl dál pokračovat. Nicméně naštěstí teď máme tu příležitost, nejenom teď, ale už od roku 89, tyto lidi nejen rehabilitovat právně, morálně, ale dokud ještě František žil, tak jsme vlastně s tím navázali kontakt a samozřejmě těchto lidí si vážíme a vzhledem k tomu, že jsme samotní letci, tak stále s určitým respektem a zároveň i nepochopením té doby vzpomínáme tady na lidi, protože to opravdu zaslouží. Starosta Litoměřic Jaroslav Chlupáč na hrob generálmajora Františka Chábery položil květiny. Jeho památku si město připomíná už několik let. František Chábera měl mnoho přátel v Litoměřicích, byl jmenován čestným občanem města, byl po něm pojmenován i nový most přes Labe a připomíná nám vlastně hrdinství našich válečných generálů a v tomto případě letců, kteří bohužel po návratu do vlasti místo toho, aby byli oceněni, byli pronásledováni komunistickým režimem. Po svém propuštění z komunistického žaláře v roce 1953 František Chábera žil v Litoměřicích a až do důchodu pracoval jako elektromontér.